Ty vole, zdá se mi to, nebo venku padají trakače. Au! Cítíš ten odporný puch? Jo, asi vím, od koho je. Hele, chodím na karate, tak neprovokujte. Oh. Snad abych šel. Pozor, jsou tu cigáni, kteří kradou peněženky. Ty vole, tady jsou cigáni? Hej, cigáne! Si? Nečemajzl bys nějakou peněženku pro mě? Pro tebe? Tak jo? Haha. Hermiono, jsi cigán. Cože jsem? Nečmajzl bys. Listen, baby girl. Once you get a dose of dough, you go once some more. So listen, baby girl.